Tak děti, už nám zazvonilo, tak nezapomeňte na domácí úkol a máte přestávku. Další hodinu máte tělocvik. Naschledanou. Já konečně po matice, Stingo, dívej, co mi dal táta, on mi dal tady ten lestek, takže já se ho sním. A potom mi dal, ještě dívej, tady takovýhle kuře, tak si můžeš kousek vzít, jo. Jo, ty ukáž, no tak to je hodně dobrý kuře, to tvůj táta, jak je ten bageťák, tak to ty krásno musel úplně uvařit sám, to je strašně dobrý. Mňam, mňam, mňam. Jamzíku, dáš mi kousek? Jamzík to celý snědl, ach jo. Tak nevadí, Jamzíku, tak jdeme. Trospě vidíš tamhle toho novýho, to nějaký novej kluk, co tady je teďka ve škole? No jo, Stringo, a co jako myslím, tak je tady novej, jako je pořád na mobilu, já mu to neberu, tak pojď se na tělák rychle. Jo, jdeme na tělák, já už se těším, dneska si zahrajeme házenou. Můžeme, Stringo, chytej ho, vínková koule. O, fuj, co to je hnusný, ble. Co to bylo, dneska si zahrajeme asi baseball. Tak chytej. Co to po mně hážeš, chci zmlátit? Ne, my nechceme zmlátit. Ne, dej to jenom hovinková koule, to není špatnýho. Stringo, pojď raději na tělák, nevšimej se nás, prosím tě. To je hrozný, zase ty šikanátoři, zase něco má nějaký problém, já se do něj omylem hodil tu hovinkovou kouli a on je naštvaný. Stringo, tady není tělák, ne, co to má bejt? To je to, třída pro poškoláky, pojď nahoru, Trospi, pojď nahoru. Stringo, třída pro poškoláky, možná tak pro Xaviera, pro toho hnusného šikanátora. Tak, jdeme na tělák, co tady budeme cvičit, Stringo? No já myslím, že bychom tady mohli hrát třeba basketbal nebo něco takového. Jo, tak dívej, tak s vámi se trefím. Netrefil jsem se, ach jo, au. Zkus to ty, Stringo, zkus to ty. Ty ses vůbec netrefil, ale vůbec ses netrefil, Stringo. Já nemůžu ani vzít ten míč, který jsem zasekl, tak budu muset házet ty hovinkový koule, tak? Teďka jsem se málem trefil. Zkus tak, Xaviere, tady máš hovinkovou kouli. Ne, já jsem tam nejlepší. A nechceš to rovnou sníst? Ty ses netrefil. Co jsi říkal, to jsi neviděl. Znovu teda, tak pojď znovu. Zase ses netrefil. Xaviere, jsi prostě nešiká, dívej, já se trefím na první pokus. Tak, zaměřit a pal! Trefa. Co jsi to udělal? Tak já se taky trefím, jo? Ne, nebo bejt, jo? Nebo si to s tebou vyřídím? A ty tak, ty rajče, no, to by dám taky jedno. Nech mě, prosím. Nech mýho kamaráda slikat na pokoji. Co to je, ty trapaku, se zkoušíš? Ty jsi jako kdo, pojď se na své oči, ty jsi úplně nějaký Vietnamec. On má zbraně, Stringu. Co máš se mnou za problém? Podívej se, co mám v ruce. No, nějak se ti rozjíždějí oči, nepřijde ti? Jo, mě se rozjíždějí oči, aby se ti nerozjela tvoje hlava. No, ty, jak se mi rozjížděl. Stringu, pojď pryč, musím zvat učitele. Pane učiteli. Tam dole nějaký nový student, ale on má nějakou tu zbraň, asi vodní, ale prostě nám jen tak střílí. Všichni stranou, počkejte, kde? Ukažte mi ho. Tady tenhle. Co se to tady děje? To mám od táty, to je kuličkovka. Kuličkovka, ale really, to tu nemáš mít ve škole. Já se mluvám, pane učiteli, tady máte dej mi to, zbraň. Dej mi to, jsi nový žák. Trospi, okamžitě mi to vrať. Dobře, já jsem jenom zkoušel, se doopravdy kuličkovka a je to kuličkovka, no, ale i tak tvůj táta je nějaký jako prodavač zbraň, nebo co je zač? No co tě do toho, to ti říkat nebudu. Jo, jsi takhle fakt divnej, že jo? No jo, ale aspoň se nás zastal před tím Kristiánem, ten je fakt zlej a on se nás zastal, really, nebo jak se jmenuje. Pane učiteli, to je nový žák teda, a jak se jmenuje, nebo kdo to je? Ano, Stringu, to je nový žák, really, nedávno se přistěhoval. Ahoj, really, já jsem Trospi, Stringu, dívej, jak úplně drsně stojí, on je jo, fakt jako hrozně drsnej. Ahoj, já jsem Stringa, jak se jmenuješ ty? Stringu, to je really, že to říká ten pan učitel. No jo, ale tak nám se musí představit on sám, že jo? Čau, jak se jmenuješ? Já jsem Trospi a patříme dále škola, jsem nejdrsnější na škole. Já jsem gangster. Co? To není gangster, Stringu. Řekni opravdu, kdo seš, nebo co děláš a odkud seš? Jsem z kanálu. On bydlí v kanále, počkej, jakože seš z Hoodu? Jo, přesně tak. A kde bydlíš, nepůjdeme si třeba hrát ven? No a to zapomeň, s tebou si hrát, jo, s nějakým rajčetem trapným. On je tak hrozně drsný. No tak nebyli se kamarádi s mým kamarádem, Stringu, ale my dva budeme kamarádi, protože já jsem taky hrozně drsný. Koukej, já taky vím tuhle drsnou polohu. Jo. Je to ona ta poloha? Ne, z toho seba nebudu, možná s tím šikanátorem. Trapnej, on nechtěl se zbavit, protože můj kamarád Kristián zrovna nepřišel do školy a taky se by se nechtěl bavit. Jo, máš rád zbraně? Zbraně mám nejradši, jaká byla ta tvoje? Ta moje, tak to byl Glock 18, 40 mm. Tak to je dost dobrá, nechtěl bys mi ji půjčit? No jasně, po škole to můžu klidně půjčit. Abych stvrdil naše přátelství, tak udělám backflip, dívej. Co, to je trapný, to už nedělej. Tak udělej ty. Já backflipy nedělám, fuj.
Hestringu, co říkala o těch zbraních, jako mě nezajímají zbraně, mě zajímají plišáci a hovínkový koule. Jo, mě taky ne. Trospě, ale to je blbý, pokud se začne bavit s Xavierem, tak je to fakt jako problém, že nás potom bude šikanovat taky tady ten drsnej týpek a on vypadá fakt nebezpečně. Jo, Hestringu, já mám nápad. No, prostě kdybychom se s ním skamarádili víc a byli lepší kamarádi, tak nás bude chránit před tou šikanou. Hej, Rilly, kámo, neposlouchej ho, on není dost drsnej, já jsem dost drsnej, dívej, já tě unesu a něco ti ukážu, jo. Co ty mě uneseš, cože? Víš, jak dostat tohle automatu limonádu zdarma? Co to nevím, tohle to mě zajímalo. Prostě o toho bouchneš. Cože? Díky, mňam, já jsem žízeň zrovna. No, právě, jako já jsem to věděl. Tady máš překvápko, když jsi tady nový na škole. Hovinková koule! Pojď, sežer si hovinkovou koule. Hej, nech to, tady máš 100. Jseš trapný, nech ho bej to, tohle není tohle, takhle se všem neskamarádíš. Ach jo, Hestringu, já myslím, že budeme mít radost z těch hovinkových koulí, že jsi z toho měl radost. To jo, ale on je prostě jiná třída, prostě chápeš, už je starší a tak. To je, ono už zvoní Trospě, už je konec hodiny. To byl fakt jako hrozný tělocvik, my jsme se nic nenaučili, Hestringu. A Trospě, já mám takový nápad, co kdybychom šli za Rillym, já mám doma super vodní pistole nový a že bychom mu dali vodní pistoli a skamarádili se tak s ním, když má rád ty zbraně, ne? To je pravda, Hestringu, můžem a víš co, já dám tobě, Hestringu. No. Hovinkovou kouli. Ale už to nechci, no, hovinkovýma koulema, Trospě, to je fakt trapný, pojďme k nám domů. Teda, musím se nejdřív zeptat Rillyho, kde bydlí, že jo, protože jinak mu to nepřinesem, že jo. Tak já tam semka na záchod, ach jo, tak a mějte se tady. No tak pojď, Hestringu, pojď se ho zeptat. Rilly, kde seš? No co chcete? Rilly, kde bydlíš, Rilly, kde bydlíš? No, kde bydlíš, řekni nám to. No, já vám to asi říkat nebudu, to není moc dobrý. Hestringu, no tak, říkat? Za koláč, no tady máš koláč. Za koláč, jo, no tak počkej, já se ochutnám. No, i tak vám to neřeknu. No, jo, tak za burger a za sušenku. No, tak to už by šlo, tak ať to nesíš, že ten čeká, na to musím se teďka jako bavit nechci. Běž pryč, Xaviere. Tak, a jde pryč, no, já vám to řeknu, jo, já bydlím daleko za městem, na takový samotce, protože moji rodiče nechcou prostě bydlet ve městě v tom ruchu a tak. Jo, a můžeme přijít na návštěvu večer? Na návštěvu, to nevím, musím zdat rodičů, ale nemůžete, to nepůjde. Nemůžeme, Hestringu, slyšel jsi to? No a to nevadí, když mu přineseme ten dárek, tak se pak nebude zlobit a budeme kamarádi, tak my tam stejně přijdem. No drsťáko, my jdem, čau. Jo, my jdem, tak čau. Čau, no, běžte. Hestringu, aby se nás zvážil, tak taky musel být drsný, chápeš? Jako já jsem jo, drsný no, už od narození, ale ty nejsi takový hrozně měkký rajčeťák. To teda pěkně děkuju, Trospě, kam to lezeš, než do té kanalizace, pojď. Hestringu, to je ventilace, nepodíváme se, to by bylo hodně drsný, nemyslíš? No to by asi bylo drsný, ale mně se tam nějak nechce, já mám klaustrofobii. Hestringu, já se tam podívám. Hestringu, já ti pak řeknu, co tam je, jo? No tak jo. To je nějaká kanalizace, ty jo, lidi. Já jsem tak drsný, že jsem v kanalizaci. A tady je potom žebřík nahoru a žebřík dolů. Počkat, kam to vede? O, Hestringu, to vede jenom do nějaké třídy, to nic není. No jo, právě, no. Tak radši jdeme pryč. A stejně už skončila škola, ne? No právě, tak jdeme domů pro tu nervku a doneseme to Rillymu a budeme si s ním pak hrát, budeme dobrý kámoši. Hestringu, neříkal, že je to vodní pistole? No jasně, ale to je nerf vodní pistole. A jo, tak to dává smysl, no. A ty máš teda doma, jo? Jo, mě táta koupil 4, ale já si s tím teda jako nemůžu hrát sám, protože jsem říkal, to moc malé a táta mu to nepůjčí. No a já si to musím s tím jako jen tak střílet prostě sám. Teďka budeme 4. Já, ty a Rilly. No to jsou 3, Hestringu. No tak Jamzik, třeba mu to půjčíme, když to táta neuvidí. Třeba jo, kámo, třeba jo, ale musíme mít nějaký drsný hlášek, jak budeme říkat třeba čau kámo a jak je a takový věc, ne? Napadá ještě něco, Hestringu? Právě, čego? Čáve spárek, to se rýmuje. Jo, to zní fakt drsně. A budeme říkat ještě, čego kámo, jak je? To bylo drsný, Hestringu, bylo to drsný? Jo, a já řeknu. OK. No, lidi, my jsme tak hrozně drsní. A ještě můžeme říkat místo kámo, můžeme říkat brácho. Jo, no, brácho. Tak jo, tak počkej, tak tady počkej. Hej, brácho, kde máš ty zbraně? Brácho? Máme nahoře trůle, brácho. No, a víš co, Hestringu, raději mluv normálně, k tobě to moc nesedí, jak je mě taky ne. Akorát tohle je tak drsnej. Tak jo, tak já pro ně rychle zaběhnu. A třeba ji pojmenujeme i třeba, že Rillyho zbraň, to by se mohlo líbit. Tak Hestringu, kde to máš ty zbraně? Jo, koukej, počkej, tady v šuplíku, jenom je najdu. Koukej, Trospě, já tady mám tady ty zbraně, koukej, tady máš jednu ty, tady máš pro Rillyho jednu, tady máš ty Jamzíku a ty jo, koukej, to střílí vodu. Ukaž Hestringu, au, to bolí. Oh, nech to. Tak jo, tak nebudem po sobě střílet teďka, to až potom, tak jdeme k Rillymu, to bude fakt nadšenej. No já taky doufám, Hestringu, taková celkem jako divná zbraň, ještě dívej, Hestringu, no tohle mi táta koupil v hračkářství, dívej, tady tohle. No to nevím, jestli se bude Rillymu líbit, to je pro malý děti, Rilly je drsňák. Tak si to vem, Jamzíku, vem si to ty. Koukej, ale jaký to má dostřel ta zbraň, to je
fakt dobrý, to je prostě pro FBI agenty sleva. Ukáž Stringu, ukáž. O, o. Prank je Stringu, teďka budu já střílet. No jo, to má hodně velký dosah. No, tak jdeme radši za Rillym. Tak jo, tak pojď Stringu, já skočím semka do vody. Tak a jdeme na Stringu, jdeme. Jo, to mě fakt zajímá, jak bude mít Rilly velký barák, nebo jak to bude vypadat, jestli to je nějaký boháč, nebo jestli třeba nemají peníze jako vy, já fakt nevím. No Stringu, my máme peníze, teď můj táta pracuje v tom, v bagetérii. No to taky, a to má jako brigádu, on pracuje na tom, na úřadě. No vidíš, můj táta má hrozně moc peněz, má už dvě práce. To je pravda, no, to je fakt, ale říkal, že bydlí za městem, to je strašná dálka, tyjo, fakt. To je pravda, Stringu, tak nepůjčíme si to autíčko. No tak to bychom si mohli, tyjo, půjčit tady nějaký auto, tyjo, že nás nikdo nesmí vidět, ale že nás nikdo neuvidí, jak to bude dobrý. Ve Stringu, dítě, tady úplně prázdný do parku, však já tady můžu driftovat. To je dobrý, ale tak pojď, jdeme za Rillym, to bude čumě, když za ním přijedeme v autech. To je pravda, Stringu, já řeknu, že je to moje auto. Přesně, budeme fakt drsní potom. To je pravda, tak je, že Stringu, jeď, já jdu hnedka za tebou. Chceš dát závod, Stringu? Jo, tak si dáme závod, ale to upřímně nevím. Tak teď, dobrý. Ty jsi podvodník. Nejsem, Stringu, já jsem spíš první. Tak rychle. O, já vím, Stringu, kde bydlí, jeď za mnou. Jo, fakt. Jo, bydlí tady za těma horama, takže semka teďka najedu takhle. Za tou požární stanicí, tak, ježišmarja. Já to asi nevyjedu, dobrý, vyjel jsem to. Tady pojedeme tím lesíkem a tady někde bydlí potom. Tak a to už musíme jít pěšky, kluci, už musíme jít pěšky, je to tam nahoře. Ty jo, on má nějaký růžový komín, ty on má růžový barák, jo. No, Stringu, asi jo, to není moc drsný od Rillyho, že jo. No právě, jako, to fakt není drsný, já se nedivím, že jeho rodiče chtěli bydlet na samotě, protože by tohle někdo viděl, tak vůbec to není drsný. Rilly, jsme tady, Rilly, kde seš, Rilly? Trospě, ty šel hnedka jedním do baráku, to nemůžeš. A jo, Stringu, tak ne, tak já to rychle pryč. Čuk. No, Stringu, nám nikdo neotvírat, tam nikdo není asi. No jo, nás ignoruje úplně. Co tady chcete? To není Rillyho Stringu. To není Rilly, ale koukej, má podobný oči jako Rilly, to bude asi jeho táta. No tak počkej, musíš mluvit drsně. Čau brácho, jsme tady za Rillym. Ale proč mi tykáš jako? Dávej si jako pozor na mě, jo? No, uklidni se brácho, my jdem za Rillym. Hej Rilly, kde seš? Rilly. Hej, kam to jako jdeš? Pojď sem dolů, ve? Co je? Co nemám být drsnej, ne? Asi ne, no tady to jeho táto, budeme drsím na Rillyho, tady na jeho tátu ne. Pane Rilly, my hledáme Rillyho, my chceme si s ním hrát. Jo, vy jste jeho kamarádi, jo? A nejlepší kamarádi, nejlepší. Nejlepší. Rilly, pojď sem dolů, přišli tvoji kamarádi. Jo, moment, on vlastně šel pryč, on není doma. A kam šel? No, on je venku s nějakým jiným spolužákem. A Stringu, on je určitě s Xavierem. To je pravda, no, tak to je pěkně na nic. A počkejte, pane, počkejte, ale já jsem vám donesl z domu, táto navařil nějaký jídlo, tak já vám semka dám tady takhle kuře a můžete si ho vzít, jo? Jo, tak díky, ale není to otrávený, že ne? Je to šťavnatý a je to moc dobrý. Jo, to bude dobrý, díky. V pořádku, tak o, já si vezmu kousek na cestu a jdeme, Stringu, pojď. Jo, tak jdeme, no, tak zavřeme dveře, tak ten Rillyho táta nebyl moc příjemný, teda jako nebyl moc jako kamarádský. Nebyl, Stringu, tak mu odpálíme dům. No, to bychom mu mohli odpálit dům, nebo víš ty co? Mohli bychom ho třeba špehovat, ne, třeba. Můžeme, Stringu, můžeme, no. To byl pak jako adrenalin docela, bychom ho špehovali. A potom řekli, Rilly, my jsme špehovali jeho tátu, to je dost drsný, ne? Jo, to by nás určitě, Stringu, hodně rád to udělá. Počkej, to jsou nějaký zadní dveře, ne? No, tak půjdeme dovnitř, ty, ale musíme potichu, aby nás nahoru neviděl, to bylo blbý. Počkej, já zkontroluji tuhle místnost, co tady je, co je tam napsaný, doho, to je jako asi doktor. Asi jo, takže jeho táta je asi doktor, nebo teď to je nějaký ten, jako asi jeho pokoj. Zavři dveře, Jam, že ať nás nevidí. Ježíš, Maria, počkej, a co je tady? Jo, tady je obývák, Stringu, zůstaneme tady v téhle místnosti, to je hodně divná. Pojď sem. No jo, a co je to tady za schody, to je nějaký sklep. Já nevím, Stringu, můžeme se tam podívat, tak já půjdu první, jo. No, Stringu, dívej, jsme skoro dole. Co je tady? Tady nic není a tady se to pokračuje. Tohle by mohl být asi nějaký sklep a co to je? To je nějaká továrna, Stringu. No jo, a to má Rilly přímo pod barákem. Koukej, tady určitě je ten obývák a tady jezdí nějaký pásy, jo. Co to je? A tady má nějaký palivo nebo co? Myslím, že o tom Rilly ví, neměl bychom mu to říct. Já myslím, že o tom asi Rilly ví, nebo já nevím, možná bychom to měli říct, ale co tady je? Koukej, to je nějaký auto, který zvedá tady ty věci, no. Stringu, to je zajímavý. Počkej. Na co je to továrna, Stringu? Není to továrna na zbraně? No to právě vypadá jako továrna na zbraně. Tohle to vypadalo, když jsme byli jednou v té továrně na zbraně, tak to přesně takhle vypadalo. To mi snad chceš říct, že se tady vyrábějí tajně zbraně. A počkej, co když to nevěděli ani jeho táta? Co je tohle? Stringu, chytně, já skočím a chytně, jo? Stringu. No, dobrý, Stringu, díky moc, tak to jinak nepřeskočil. Pokud tady vyrábějí zbraně, tak bychom to určitě měli Rillymu říct. Co myslíš, Stringu? No to měli, protože o tom určitě nebude vědět, protože je nelegální. No, Stringu, tady to nikam nevede, pojď dolů. Ale aspoň tady, Stringu, nikdo neviděl, že jo? No, musíme rychle pryč a nahlásit, protože tohle to je nelegální. Hej, co tady děláte? Ruce vzhůru,
ruce vzhůru. To úplně nefunguje, to je jenom vodní pistolet, Rospi. No, už se vzdávám ruce nahoru. No jejda, já jsem udělal beko Hestringu. No. Co to je, tady mi netančete, pojďte za mnou, dělejte, běžte tady do klece. Ach jo, a co to má být, to nemůžete, ne? No to teda můžu, dělejte všichni, dobrý, a co teď mi řekněte, co jste tady dělali? O, počkejte, já vám to ukážu tímhle tanečkem. Jo, to jsme dělali, jo. Tak dobře, tak tady asi zemřete v této klece, já jdu. Ne, pane bandito. No, my to řekneme, to byl blbej nápad, tanči, Hestringu, řekni to. My jsme tady úplně omylem, my jsme našli našeho kamaráda, on má tady pod tím pod barákem tady tu příšernost. A my chceme pryč, prosím. My to nikomu neřekneme. Jo, my to fakt nikomu neřekneme, slibujeme, přísaháme. Tak já vám ale vůbec nevěřím. Nevím, co to je za argumenty, takže já se jdu ještě pro rozkazy a za chvilku budu zpátky. Ne, prosím, pusťte nás, prosím. Jo, Hestringu. Počkej, mám nápad. Jamzíku. No neboj, to nějak dopadne. Musíme to prokopat, Hestringu, pojď. Hestringu, už to bude, určitě už to cítím úplně. Hej, co děláte? Vy se chcete dostat ven nebo co? Ne, nechceme, to měl být jenom vtip. No, to by teda moc vtipné nepřijde, takže pojďte ven. No a dostal jsem rozkaz, že budete skočit do této lávy. Cože? Ne, to nebudu dělat, Hestringu, to nebudu dělat. Tak a do té lávy teď skočíte a zemřete. To nikdy neudělám, to fakt nikdy neudělám. Hej, Jamziku, neskač tam, neblázni. Hestringu, jako sem kam máme jít, jo? No asi jo, ale prosím, pane Barney, to nedělejte, to my se už polepšíme. Polepšení nestačí, tohle jste neměli vidět, takže skočte dolů a dělejte. Co děláš? Mám tě tam shodit sám. Já tam neskočím. Takže odpočítám to, takže 5. Ne, Hestringu, ne, to není možný, ne. 2, 1. Přestaňte! Co, ty jsi jako kdo? Běž si za nima skočit taky. Jo, dívej, kdo jsem, že já jsem. Pardon, omlouvám se. Hestringu, to je really. A proč ho poslouchá ten bandita? Vypadni zpátky, teď už nechci vidět, a to ti stíží pát. Hej, really, co to má být? Co to má znamenat tady tohle všechno? Co to nic, vy tady nemáte co dělat, co jste dělali? O, my jsme tady pro tebe měli dárek, tady tu vodní zbraň. Tady ta zbraň, ukáž, to je trapná, fuj. A ještě tady tohle pro tebe máme ten krumpáč. Ukáž, a to je dobré. Nechně, really, začne nám vysvětlit, co to tady tohle je a proč ten bandita poslouchá, když mám zbraň a je zle a jak to, že tě poslechl, že jsi nějaký jeho šéf? Jo, ten pracuje pro mýho tátu, ten je poslouchat, proč mě neposlouchal, jako si myslíš? Takže tvůj táta, jako on vyrábí zbraně. No, pro policii a tak, víte co, ale táta se blíží, bude muset jít rychle pryč. Neblíží, sem nikdo nejde, tady fakt nikdo není, jsou tady úplně sami. A ví vůbec tvůj táta, really, že tady je tady ten tajný bunkr? Jak jako, když on to tady vyrábí, on to tady stvořil. Aha. Tu se podívat. No, really, není to tvůj táta? Jo, rychle musím jít pryč, pojďte nahoru. Dobrý, zatím nás neviděl, Hestringu, zatím nás neviděl. A vede to vůbec někam, tady tohle, jste už jednou byli totiž. No jasně, musíte se ventnout. No, tak mě ventni, Jamzíku, ventni mě. My jsme teďka jako Among Us celkem, že jo? Jo, no. My jsme úplně sus, Hestringu. A kde je víc sus, já nebo Rilly? Podle mě já, protože jsem nejvíc červený. Hestringu, mi smrdí zadek, fuj. No, tak tomu nečuchej, ty nubáku. No a jdu přijel za ním, ten nechutný. On Jamzíkovi, to asi nevadí, to si nestěžuje, protože já jsem jel každý den. Tak už jsem skoro za váma, kluci, a kam to vede, Rilly? No vede to ven někam, nevím, nějakou kanalizací tady nebo co, nějakým odzdušněním. Tudy, se před vaším barákem, Rilly, tak běžíme pryč, ne? Vy byste měli jít pryč a já nevím, já musím ještě dom něco zařídit s tátou. O, tak čau, Rilly, tak čau, ale jsi tak fakt hodně divný a tvoje rodina je taky divná, pojď, Hestringu, jdeme raději pryč. No tak se mějte. Jo, ahoj, Trospi, tohle musíme nahlásit našemu tátovi nebo mýmu tátovi, protože přece on mi vyrábí zbraně a to je nelegální. Hestringu, nechceš to říct raději na policii? No ale teď můj táta je u FBI, vyšší hodnost má. To je pravda, Hestringu, tak to můžu říct tvému tátovi, tak pojď, Hestringu. A myslíš, že nám uvěří? Já doufám, že nám uvěří, protože nám nevěří, tak to je blbý, protože myslím si, že co když je jeho táta prostě největší zločinecký boss, který vyrábí zbraně a zásobuje všechny zlouny. No právě, Hestringu, to by bylo hrozný, tak pojď rychle. Ale musíme hlavně říct, že Rilly v tom nemá jako prsty, že prostě Rilly je hodný, že to dělá z donucení. Jo, že nás zachránil a že ho táta nechtí vyrábět zbraně. Právě, to musíme říct, tak rychle musíme jít tátovi. Hestringu, dívej, tady je tvůj táta.
Do Rillyho táta, pane bože, co se dělají? Tati, to nemůžeš, to je zločinec, tady ten pán, to je zločinec. No, co máte za problém, kluce, jste pojídám s Rillyho tátou? Oni vyrábějí zbraně pro zločince, to jsou zločinci, jo. Mafiáni to jsou. Co, jaký zločinci, on nám zařizuje teďka zbraně do FBI. Co? No cože, ale on je zločinec, na nám to řekl Rilly a nějaký bandita nás chtěl zabít a hodit nás do lávy. Jo, ne, to byl jenom můj zaměstnanec, on je sekuriťák. Co, a on nás chtěl hodit do lávy a to bychom jako zemřeli. No, on si možná myslel, že jste nějací tajní agenti, kteří nám chtějí zničit biznis. Pane Stringo, ale i tak je to nelegální, tak ho dejte do vězení, prosím. Co kluc, to byl nějaký omyl určitě, nic takového se ani nestalo, vy jste se zase vymýšlí, že to máte z těch her, já jste to říkal, Stringo. My se nevymýšlím a Rilly v tom nevidět a nic neudělal, jenom tady tenhle pán zlej. Herberte, můžu tě ujistit, že to byl jenom omyl. No dobře, já ti budu věřit. Počkat, takže mi chcete jako říct, že vy vyrábíte zbraně pro FBI a pro zločince, ne? No my vyrábíme převážně pro FBI i pro policii, ale občas musíme udávat i zločince, protože spolu spolupracujeme. Takže vy jste jenom napůl zločinec? No, dalo by se to tak říct. No, Stringo, jako napůl zločinec je lepší než celý zločinec, že jo? No to je pravda, ale Rilly to neví, Rilly si myslí, že vyrábí zbraně pro špatný lidi, tak mu to musíme říct, že vlastně není v nebezpečí. Jo, tak mu to tam říct, tak naslanou. Na sklo. To je fakt kluci. Divný, pane Stringo, co ještě chcete? No kluci, já prostě mám takový dáreček pro Rilly, hodej tomu tohle. Co? Z toho bude mít určitě radost, já to vyzkouším, co to dělá? Pane bože, to střílí a Stringo. To je ukaž hodně dobrý. Ukaž mi to, Trospě, já to dívej, Stringo, dívej. Au, to nedělej, Trospě, to nedělej. Mám ještě jednou Stringo? Ne. Tak na Jamzíkovi to vyzkoušíme, Jamzíku. Jamzíku, klídek. O, tak Stringo už raději nebudu střílet, já jsem stejně vyplýtval všechny náboj, už to nestřílí. To je pravda, aspoň to nikomu neublíží. No právě, Stringo, jsem tak hrozně zodpovědný. A nebo víš co, Stringo, já to tady vyhodím a místo toho dám Rilly mu rýži. Jo, to bude lepší, on je takový Vietnamec na půl, tak on bude mít rád rýži. To je pravda, a kde by mohl být teda, nebo třeba na hřišti? No on asi pracuje v té továrně u táty, že jo, tak musíme jít za ním a dát mu třeba tu zbraň. No a říct mu, že vlastně není členem zločinecké organizace a že naši tátové jsou kamarádi, že budeme spolu kamarádi a už nás nebude Kristián šikanovat. No, Kristián Xavier, no, Stringo, ale tu zbraň mu nebudeme dát, dáme mu jenom rýži. Jo, pravda, no, dáme mu jenom rýži. Rilly, pojď dolů. Rilly. No, kluci, co potřebujete? Rilly, kde seš? Rilly, víš, co jsme zjistili? No, co se stalo? Zjistili jsme, že můj táta a tvůj táta se zná a můj táta je FBI agent a že tvůj táta vlastně nevyrábí zbraně pro zločince. Ale jenom pro policii, ano, pro policii a pro FBI a tohle od mýho táty rýže. No, co to fakt? Jo. Co je tohle za zbraň? O čem mluvíš, že my nic nemáme? Tady ten malý, jak se jmenuje, ukaž mi to. Jamzík nic nemá, Jamzíku schovce. Rýži pro tebe máme, Rilly. Proč rýži, já nejím rýži, fuj, blbe. Tak burger si vem, Rilly. No, my se ti tam chtěli říct, takže tam už můžeme být normálně kamarádi a i ve škole, co myslíš? Jo, to bude super. Lidi, máme novýho kamaráda Rillyho a dejte like a odběr a podívejte se další dvě videa, kde ještě není Rilly. Jo.